Jinak dáme, kluci, nechal se tam. Já to vidím. A pojď, já jsem čekal, že budeš mě vole za to. No. Nakoupit. Sázím yes. Na sebe. Nebudeš sázet na sebe, bajťanu. To si hodí. Že sázím na sebe. Kámo, fakt si sadil na sebe? Samozřejmě. Když kámo, tady máme GTA mod? No. No tak to, ty nevíš, co jsi podepsal. To neví, co jsi podepsal. Ne, proč jsem první? A ty brýle mi vrátíš. Dva kola. Dva kola. A nebo ti vypínám. Dobře, dobře, dobře. GTA mod, jo. GTA. Vole, tady hopsám, to je... Hopa. Tu. Kluci, pomoc. Pomoc. Už to jede? Už můžem? A jo, ty vole. Nemůžete po nic jet, Fabiole. Tak pojď. Po mně ne. Ne, nechte mě! Vole, jsem to vyprovokoval tady. Počkej, necháme, necháme, jestli jsme poslední, tak se necháme. Jenom tam je tyho ho. Po mně střílet nebudete. Ještě, jou! Kámo! Zase mini p***anej! Kámo, nebudu tady, no to je moje video. Já jsem si říkal, že jak to udělal, že to vybuchlo jako postupně, a oni to jsou mini, ty vole. Jak chceš? Oj, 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 oj! Oj, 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 pánové! Ty vole, dobrý, já jsem oj, oj, oj! Jaký oj, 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 ty blbečku! Tady jsem doma, pánové, tady jsem na vlastním na něj, kurtu! Na vlastním kurtu! Teď, co tady mám dělat? Bacha, Mori. Aha. To je vůl, to je vůl, to je vůl. Tak chceš? Ty nevážíš život tam, veď? Opa! Dobře, a mě to nejde, já musím prostě arestat. Pánové! Komu budeš říkat tady pánové? Nech to! Jo, bože, ale u... Dneska dostávám šikanu ty kamaráde, to je poprvé v životě, ne tady? Ne! Kamo, tak čau! To se zb***al! Fasťo, počkej, Fasťo. Opa! Mám vyřízený účty. Ne! Kdo se změje naposled, ten se změje nejlíp. Kdo se změje, ten se změje. Bude bíla, zatočí. Bíle. Já jsem omlouvám vystoupil. Do jako stříláš. Nazdár. Nazdár! No to vidím, no, jak ti to nedocela. Ty slabý k***e. Počkej, jak se tam dostat jako tady? Je fejkový checkpoint. Jo, tady. Počkej, Boťo. Tak ty. Co jsem, co? Jsi tam vyhodil tu bombu. Ježiš, ty jsi slabý, vole. Co? Počkej. Co tady zabil asi 20krát vás? Prosím tě. Táti. Sorry, že jsem takhle skáču, ale v popisku máte když tak naše hackery. Má tam peruňku, malinu a citrus. Budeme tady si je kopíte. Na Levno Shopu, který je i sponzorem našeho houseu. Jo, já musím tady na tu rampu fakt, jakože fakt, jako musím. Kde fakt? Jak se dostáváte, kámo, na tu rampu? Já vůbec nevím, černý. Jo, tady je, vole, z černý. A jo, tady je rampa, kámo. Bije. Komu by ten nevýbývá? Ty vole, hele, ale jako... Po té době, ne! Co jde... Nažer se. To tady na mě počkal. To je dobře, vole, abych taky na to je počkal. Jo, to není takový, jak jsem si představoval. Aha. No není bože, no vole. Děkujeme. Pojďme ne! To je. Ten bazén je týme. Nebudeš kempit na střeče. Ale! Tak já jsem výborný. Tak... Dobře, nebudu kempit na střeče, máš pravdu. Jsi skvělej. Má raketu, ne? Já jsem skočil z baráku! A dost! A už dost! Hej, ale já to... Pozor, Boťo! Už já mám fakt nervy! To jsem tu tady spustil za válku! Počkej, až se dostanu na střechu. Jo, promiň, já už jedu. Ne, už je pozdě, už je pozdě. Už jsi podepsal Ortel, vole. Ne, Ortel, jenom to ne, ty vole! Ten tým taky fandí. Co? Dobře. Ne! Ty jsi tam dal minu, vole, na ten ten přejezd! Ne, já jsem tam dal tu. Jak se to jmenuje, sticky bombu? Já jsem jenom čekal, když tam někdo pojede. Pat jsem zase kámo zvu. A další močal. Nech toho! Tady pizďák jezdí prostě po poli. Nech ho bejda! Palma! Dobře, a jak se jsou, tak musím si vole rozjet takové extrémně. Prosím tě, v klidu Vítku, zase ty vole nemel, jo moc. Hlavně taky nesmíme zapomenout na merch, který máte taky v popisku. Takže když tak, nakupujte. Pozor! Dobře, to je tvoje video, já vím, sorry. Tady se málo mluví v těch tvých videích, to je pravda. Já to si... Kamo, ale my se fakt nikam nedostaneme takovýhle způsobem!
Vede debil, mrtvo. Aaaa! Pozor! Jste skončil, Afrika! Odbouřte se taky, ne, vole! Přestaňte! Kamo, teď se nevědějte! Kamo, v životě nedáme, kam tam chodu. Dobře! Dobře, mír! Mír, jo? Kdo to poruší, tak jdeme všichni na něj. Ten GTA mod, co si zapl, to si byla to nejhorší. Já jsem nevěděl, co si způsobil. Ty nabural, jo? Ne, nech to. Víte, kdo tebe naboural? Takže můžu. Zase! Já ti vyšlel nechytej mě! Nechytám! Porušil jsi mír, dobře. Vítej, porušil mír! Můj mír? Je mrtvý, já taky. Ale je mrtvej, chlapi! Byl poprvý na střeši, ale je mrtvej! Pozor, fast check, dobrý. Pojďme! Stačím, jeď honem, už jenom, jeď honem! To bojím. Kdo je po něj vystřelil? Vítek, vole, já to viděl, já! Opa! Ty zasrát, fakt Vítek, pojď ho tentokrát jo! Vůbec nevím, o čem mluvíš. Vidíš, cítíš to z jeho hlasu? Cítím. Musíš se bát fast toho, čeho se nemusíš bát. Mori, vole, ty svině! Co jsem udělal, já ne, to byl Batman. Tak, ty si něco, Vítku, zažiješ, vole, za co jsi mi udělal. Dobrý. Dobrý, o čem mluvíš, vole. Dobrý. Ty uvidíš, vole. Nechytám! Říkám, nechytám! Tak vole, ty korko! Teď bych chtěl... Mohl odpálit, ale odpálím tě. Kurva, kámo, ještě letím. Jsem tu! Traj. Jakého go zabil? Prej, čau! To jsi mi tam měl nechat, ty pasti. No, nestřílej! Čekej! Čum, hele! Hej ty hovado! Čum, a ne, vole, ty jsi, ale ty jsi nejsi spavnutej, srabé! A to, ty jsi asi byl předtím, čum, hej! Mušketu, čum! Může ti tak. A pumpuju? Čum, fazo, a pumpuju? Pum! Ty kundo, ale ty prostě! Ne, neviděl většího nemocňáka. Kamo, ale mohli bych už... Já jdu, víte co, já na masteru normálně, vole, fakt! Ne! Hej, já to doběhnu pěšky všechno, to není možný. To nedáš, kamo, to nedáš. Ty vole. Čau, Boďo! Ne, žádný čau. Pojď sem. Jsem rád, že tě vidím, Boďo. Kurva. Ty vole ne... Tak já jsem ale skončil bazénu. No super, kámo. Prostě jeden hodlavej kruh, já ho trefím. Ty skončil bazénu, to jsi taková lama. Málem. Ty jsi takový Aleš Lamka. Jo, dobře se smutl. Pardon. Ne. Kurva. Už ne. Ty už... jsi tam nedoletil. Jo! Tak to bylo dobrý jako... Jsem chtěl něco nejde z tobě, já jsem věděl! Komu už vám, že tady to checkpoint pep... Jo, je, vole, ty mrtko. Prděli, jo. Tam se musí je tu pít. Pa. Tam nedoletím! Počkej, až se poletí, vole, počkej. Ty nejseš, Vítku! Ne, nejsem, já jsem to líbru už. Hele, už letí. Ne, moribundus! To bylo? Vlastně na blbečky. Oh. To je srandý vtip. A to jak se má vyjet? Já nevím. Po kole asi. A to asi ne. Nech toho! Nemáš to checkpoint, že ne? Ne, do prdele. Co? Ale já jsem tě ještě zabil, kámo, ne? Jo. Ty píčo, dobrý, jedem, vole, no. Jedem. Chlapi, zvládli jsme to. Vidíte, padám. To je něco, co zvládnout nechceš. Jeď? Proč mi to nejde? Co se děje? Chciplo ti to! No já jsem vystal... Au! Chlapi, tak kdo vyjede první má instakill. Ne, kámo, tak nebuď pičus, jo? No to tady budu pičus za tohle. Za co jako? Za všechno, co se mi dělo. Ale tak to jsi za to mohl sám, vole. Takže byl? Co? Prdel! Čau, Mori, čau! Drž hubu! Tady vám... Nejede! Tady vám praskne cévka. Ajdu. Ty vole, to je hard! Prdele, vole, Vítku, vole, jsi to posral. Je to ne... Je to... Chlapi, je tam mina. Dobrý. Je tam mina. Tady. Podřaď. Já jsem takový kreten, ty vole, proč se netočí rychle, protože já nejdu pomalejc. Nech toho, fakt prosím, ne, fakt prosím. Zrovna ty jo. Extrémně prosím. Hele, já ho chci dolů, on tady něco zapomněl. Hej, prosím málo. Prosím málo. On tady zapomněl něco, on tady fakt něco zapomněl. Kámo! Jeď! Pojď, nejde, jo,
Hej, ale ty jsi žádný piča, Boťo, kámo. Víš, co jsem měl takovej krásný plán. Já jsem měl nabířenou už. Jdi do prdele. Do píči! Zas! Už vám zabijet nebudu, já jsem si chtěl. I kdybys věděl, kámo, co je to za plán, vole, bys nikdy nevěděl, nezabil. Nevěděl jsem. No nevěděl, ale říkal jsem ti, že ne, mám prostě plán. Ne, prostě Botmane, kámo, píčů, kámo. To jsi dělal ty doslova do teď. Já jsi tam ještě ani nebyl, vole. U něj, Fasťo. To tam budeš, ale. U něj, Fasťo. Kámo, ty zasranče! Zabij Fasťu. Je první? Jo. Není. Tam prostě budu střílet rakety, třeba se něco stane. Můj ne, přestan, fakt. To není fér už tohle, ale ty nemůžeš mít nekonečně raket, ne? Ty vole, kurva, kolik jich máš? Já můžu mít kolik chci. Jak to? Taky cheater. Protože mám tři ještě. Teď, ale jenom taky teď... jeď, ale to jde, ne, už nestří, já už jsem se dám prostě. Ne, nestřílim, to není už. Možný. Nestřílim. Já jsem nedal F-ko! Tak toho, fakt! Už nestřílim. Nemůžeš před... Hej. Hej! To byl strašný prefire. Já to mrdám, já to nedávám, já to nezvládám! Ani dvě. Kámo, to mrdám, kámo, to fakt mrdám, já mám takový timing pojebanej. Botmane, počkej, až se dostanem nahoru, vole, ti říkám, že... Ty si nezavržeš, ty ten nezavržeš. Proč je tady ten traget? Ty se nám nedostaneš Vítku za tohle vyhrožování. Dobře, vole, času máme dost. Chápu, že chcete natáhnout pořádnej watchline, vole, takovýmhle způsobem. To jo, ale ty ne, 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 na posledním kole. No, to ne, nahoře. Mě to přestalo jet. Mě to chcíplo nahoře, chápeš? Ty vole, jeď, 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 čeburku, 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 pojď, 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 čeburku, čeburku, pojď. To dáš autíčko moje zlatý. Vítku, odvolej, co jsi řekl. To je tak zasraný auto! Já jsem úplně stejně, Fas, úplně stejně, úplně stejně! Prostě za posledním kruhem mi to chcíplo. Jo, tak za posledním ne, já jsem to viděl před posledním kruhem. Ty mě zradíš. Do prdele, jeď, pryč. Ty mě zradíš, tak uvidíš. Nezradím, vole, stračíš mi jaká checkpoint, jestli tam nějaké je. To nevím, jestli nechám. Zastav. Ne, já nemůžu zastavit. Jeď, čivůrek! Dobrý. Why are you stopping? To beru jako zradu. Hello? To, nech to. Nech to, nech to, nech to, nech to. Tak, dobrý. Doufám, že jsi nevzal ten checkpoint. Kurva, tam otlák jak ty, ne? A ty ho nemáš, veď? Dobrý, já to mám. To bys ty dobrý, píč. Dobrý, mám, to jedno. Já jsem zapojil, že daleko. Ježiš, to byly nervy. Tak. Proč tohle to v té mapě je, když tady hodíte po skillu, já to mrdám. Já vás ochráním, zabavím tady. To není možný, kámo, to není možný. Teď jsme spolu boutý, jo? Pohoda. Na jednou, vole. No to jsem dělal. Ne, vole, kámo, jak to, že mi to ale nevyjede, prostě to auto skurvený. Kde se kámo sekne. Nevím, ale chápeš, že ono to ani pospátku nejede. Tak my tady budeme čekat na ně půl hodinu, to je výbor. Počkej, až přijedou, víš, tak jako oslava. To ne, to ani náhodou, ne. Kámo, ne, on mi to, kámo, ono mi to chcíplo za poslední ratulí. A proč kámo, chceš jet rovně, vole? Já jedu rovně. Já fakt jedu rovně a ono mi to prostě chcíplo a začalo mi to couvat. To zvládá. Yes! Yes! Sám udělat, kámo, abych dojel. Nestřílejte, kámo, fakt ne. Opatrně musíš projet tohle sto a driftuje to, ale, bacha. Víte, jak si nemážíš života moc. Jeďte, jeďte na to, přijeďte, vole. Jede to z druhé strany, vole, pojď, jo. Mě nenapadlo, že jo. Vezme to ta pičovina. Tak pojď. Kámo, pojď vás, že to dáš, vole, počkáme na tebe. Tu fakt byla kukutina, chlapi, ty vole, na druhou. Hej, ono nejhorší, když jsem se tam dostal, tak jsi hejmul Botman. Dobře, jak chceš, pory, jak chceš? Do mě ne. Dík. Dobrý tohle! Dobře se tě zakránil, dobře co? Já nejdu za Fasťou! Au! Ty jsi mi tam připlet. Čau. Ty sračko. Ale to prostě nemůže křiknout, kámo, když tam ta vrtula není. Kámo, já jsem stejný nervy před chvilkou, vole, už jsem mi zpátky. Kámo, finally! Finally mi to vyšlo na to, že prostě mi to chcíplo v moment, kdy jsem v půlce. A ne, když tam byla ta vrtule. Pozor, Fasťa, pozor, nedřijte! Ať to dojede, ať to... Dobrý hra. Pozor. Pojď, Fasťa, pojď. Pojď, to už je to... Piči, ty to nebude mít natočený!
Já to vidím. Finally ty piču. Let's go, kámo, co je tady štíky? Po několika... Ale ono je to fakt hrozně po haluzi, protože ono to vždycky chcípne po nějaké době. A ono mě to je kamu, prostě jaký to... Kámo, či myslíš, že tohle to dokončíme, ty vole, ty debile? Tak potřebuješ watch time, ne? Ty už máme, ty ve... Jo, to stalo. A buknu se zvemi. A super, vole, fakt díky, Vítku. Musíte, ale musíte fakt. Plnej, nesmíte pomalu. A co to meleš? Nesmíš pomalu jezdit, tady se jezdí plnej. Jedu, pozor. Kamo! Řeklo se plnej. Kamo. Tam musíš fakt plnej jezdit. Tohle to je tragédie, mapa, tragédie, chlapi, tragédie. Možná nepůjde, ale to půjde plnej. To půjde, to půjde. Píče, kurva, skurabe. Skibidi papa. Vy jste to chlapi plnej. Jo, já dám, vole, ale pičo, plnej nemůžeš jít prostě, to nejde. Já dám se to cít na plnej, ale jako pak musíš brzdit. Kamo, vím, já jsem to ubrzdil. Jsem se to splavnul. Ne. Zablokoval levou část. Ty vole, co to je auto, kamo. Zdič ho, zdič ho. Zdič ho. Pojď, já jdu, já jdu. Jo, jdi doprava. No tak já jsem opic, jsem jako opic, co dělám. Ne! Já tě nenávidím. Obsahej se do hlavic. Hochu. Že jde dělat zlé, čuráku. Počkej, jak když jsem dostal za hodinu za dvě. Pojď mi nebudu dělat zlé, to je kámoš. To? Že by mě mohl zabít. No, flérou střílej, blbečku. Ty nevříš, já už tam byl, vole. Wow, já to, pičo. A proč tady nejseš už? Viděl jsem to, kámo. Já jsem kámo byl plný kotel, kde jsem skončil. Kurva. Já ti pomůžu. Počkej, já si půjčím auto fakt jenom. Kokote! Ty se půjčil auto. Já jsem nevěděl, že poběží k tady tomu autu, že jo? Jo, ty se nevěděl, že poběží k tomu autu, když tam to padá ze skávy, boj. Co? Ze skávy, boj. To je ty jde? No, kde jsi si sjel? Kámo, já si pamatuju to, jak jsme jezdili do té trubky a ty jsi byl zlej na nás. Jenom? Já si pamatuju, jak jsme jezdili do té trubky a ty jsi byl na nás zlej. Kurva, jsem vypadl auto. Na tebe jsem zlej nebyl, tebe jsem ani nezabil, ty bastarde vlastně. Jo, no, jakoby několikrát mě respawnul. Když je blej na polici. Vidíš, že okay. Já mám plané kokot. Dobře, já už vás nechám, pardon, kluci. Už dost. Vítku, musíš plnej. No, jasně. Jedu plnej. Kamo, podívej, musíš plnej, ale. Byl jsi tady skoro. Jo, ale pod plným, že jo. Vítku, chceš udělat tvé dramatický přejezd? Ne. Tak, až po pneumatikách a teď pojď. Ono to jede líp, ale. No. To si děláš prdel. Ono to líp drží prostě, ty jsi schopný jet rychlejš. Díky, kámo, díky. To ti asi zabiju, hele, to asi nemá cenu. Ne, nech toho, prosím. Já jsem nic neudělal. Prosím, nechte to, fakt, bez prdela teďka, jo? Hej, domluvíme se. Já jdu plnej. Tiplo mi to. Ty mi střílí, když má mrtvý auto. Pozor, Vítko, pozor. Co? Kamo, nech toho, prosím, já chci ten checkpoint, prosím. Pozor, Vítku. Nech toho, prosím. Pozor, Vítku, pozor. Prosím. Pozor. Ne. Dobrý. Bože, děkuju. Tady jim přeparku. Já jsem to chtěl přeparkovat. Ty jsem to přeparkoval, vole, líp. Proč jezdím furt plnej, když mi to vyjde jednou z 10 pokusů do píči. Já nevím, proč to děláš. Vítku, když za tebe míří raketa, co nevím, jestli si vyjde. Já jsem nechtěl, aby jsem to vzdal prostě. Hele, Božek stavitel, vole. Při to opravdu... Pravujem. A vedle, blbá. A karost. Vodil, jsi tady? Ne, skoro. Jsi měl z té trubky vystřelit, jsem to věděl. Viděl jsi to, jak na tebe se otočil ten Lord Arrow, vole. A ty jsi asi nestřílel, veď? No, snažil jsem se nestřílet. Kam teď, vole? Zpátky. Back to back. Mohli hrát face to face tady, vole, na tom. Ježíš, já jsem pacient, vole. Hele, chlapi, a ty, hele, a znova, kámo, a znova. Vy jste paciente. Tak jakoby já tady mám jinýho pacienta momentálně. Co dělá, vole? Nic, tady půjdem dlouho, vole. My z vás ani neuvidíme, chlapi. Tak jdem prdeli. Počkej, jako úplně Ne, to se vyhnu, dobrý, easy. Vole, moribundus, tak to ne, vole, tady se trošku zakempíme, no. To?
Co? Tak budem dlouho pacientem. Ale chlapi, jako už to fakt točíme hodně dlouho, ty vole. Jako mě se z toho vybila kamera. Jako máme 13 od 30, už ani by se fakt měli jít hrát hru. Mně se vybila kamera už, takže... To jste čekal, co? Fás, že tě zraním. To jsem nečekal takovou zradu. Jít spojit, ty vole, to, někde se zakempíme, tak jak oni. Dobrý. No si tak to je, dobře, to taky nebude jednoduchý. Už jedete? Máte možnosti. Co tam děláte, vole, vy dva? Tady máme oktagon. Já jsem taky pacient, vole, jak to řek, vole, víte. Je jsme ochu, dobrý, ať já tady nepřijedu. A co tam udělal, kámo, že jsi nazval pacientem? Nic, prostě jela na bouro. Já jsem jel, kámo, on ani po mně nestřílel a já jsem nabouřil tady do světla prostě. Pokud to nejede. To se prostě někdy stává, Vítku, to se někdy stává. Ne. Jsi pacient. To byl pičus. Jsem strašně straším. Jo, straší a pak se dobře střelíš, vej. Kurva! Jo. Tak, hajzle. No tady to je dobrý strašit, ale. Kámo, já už poslečtího, já to slyším, ty střely. Já to třeba jsem, vole. Výborně, Boťo, čau, kde seš? Já nemluv ty pacienty ani. Nevím, Mori, takhle se zakempíme a budeme jenom střelat. Koukej, hele, hele. No jsem pacient taky už. Kámo, co tam děláte? Kámo, tady může hrát celou dobu jenom patavat hudba, vole, jako. Mám 10 000 nábojů, střílím. Kluci, já už dost, vole, jo, pojďte, jo. Kámo, tam někdo střílí rakety. Já jsem nevěděl, čeho debila pacienta, neseš ty v jednom. Kámo, počkej, já jsem ale hrozně prefireoval. Ty jsi hlavně doprefireoval, ti říkám. Okej. Tak už je další. Dolů teďka. To tak co, mušketa challenge? Ano, mušketa challenge? Jdeme trefit a jdeme z first personu. Já mám plán, to vyjde. First personu a jdeme si zoomní kolečkem dopředu, ať vidíš jenom to. A jo, ty pičo. Ty vole, ale vypadá to dobře. Aha, tak to nebude fungovat. Bum. Tak to nebude fungovat. To je debil, kámo, to je fakt debil. Taky přebíjím, dobrý přebíj to. Pojď, máme mušketu challenge, vole. No jo, je pacient, vole, challenge. A jedu! Počkej, trefím ho. Taky jsem zkusil, ne, trefil. Pojďte, vole, máme kámo muškety z brznu, to vás nikdy netrefíme, vole. Jo, jasně. Pacient challenge, no jo. Píčus, vole. Já jsem vyskočil z auta. Pokud se už stál tak po těch ruce, to není možný. Trefu aspoň to auto, kurva, vůbec? Jo. Já nevím. Cinká to. Ty vole, mušketa pojevaná. Teď jsem mu podle mě dal hit, protože má trošku míň. Ale nejsem si jistý, píš ne. Dobí to, ne! Fuj, tak byl to hrůznej pohled. Nic, mušketa challenge, pokračuje. Ne, mušketa... nepokračuje. Pokračuje. Pokračuje, já si myslím, že teď trefíme. A on je tady. Do prdele! Kámo, ty nemáš ten checkpoint, ne? Ne, nemám. To je debil, kámo, co jsi udělal? Kámo, ty jsi takový trotl, ty vole. To je lekdy, že nemám mušketky, vole. Já jsem jen podávla, kámo. Vele, lítá to tam, kam střelím, ty vole. Kámo, fakt, ty vole, já nevím, kámo. Kámo, víčo, vole. Já jsem říkal jako, že ty ve natáhneme nějak videjku, ale dám ty ve 40 minut záznamu! Píčo, co zas? Kuchu, to nejede! ty vole, to je tragédie, Kuchu, tak kdybyste na mě nedávali takový pres prostě těma mušketama, tak bych to možná a my nestřílíme už. Aha, jako teď kecáme, ale jakože nestřílíme. Je to do prdele fakt. Kam to jezdíš? Co ale... si na to najeď, kámo? Do prdele, au! Co? Ty jsi to trefil? Nikdo mě trefil. Já nevím. Jako do těla? Dokud to není mušketa! Je to mušketa, vole! A tak to je ale trojitá mušketa. To je dvojitá. No je tady, vole. Mi hovna! Tak je zase jasno, jak ho chtěl zabít jednou, vole. To je mušketa, vole. Kámo, mušketa je dobrá zbraň tady v té hře. Je to sranda, no. To first person je to mega prdel. Ty vole, chlapi, my jsme se vám dostali. Že ne, drži pizzu! Hoši. Fasto, vole! To prdě, jak se Faster and Furious! Kurva. Fast, já vůbec není fast, vole. Co, proč mi to vystoupilo? Proč jsem zabil se z toho komet? Jde,
Pomaličku, opatrně, hej, tak to opatrně. Chápu. To jsi debil! No, podívej na sebe, Magore, vole, uhni, blbče. To musel jsi mě strkat! Musel jsi... Ježiši. Šmíka to, šmíka to. Prtule pojebaný. Bože! Zapas na blbečky. Okay, pát na blbečky! Jak chceš, kámo, budu tvoje karma. Počkej, jo? Kde až to je? Tohle. Boutý man, vole, tohle co kurva není vtipný. Jenom jednou jsem to. Já jsem byl zhaluzenej, kámo, já jsem měl úplně jinde, ty šprušle. Moje máma mele maso, mele mámu. Everloading store. Dobrý. Wow! Nech toho! Varuju tě! Varuj si, koho chceš. Dobrý, mám čekat. Ty vole, já jsem to odhodl vybouchlo. Stůj! Kámo, nastoupa. Aha, a ty jedeš kam? Fajn, jak chceš! Co, kde seš? Kámo, ale tady odsud se nedostaneme nikdo. No, tomu věř se. Protože tady stačí jenom tohle, hele. Co se zabila? Yeah. Jo, aha, tady jsou ty, takhle. A, kámo, proč já jsem tady takový debil? Proč jsi mi vystoupil? To je jako fakt nekonečný. Kámo, jdu tohle na poslední video, kámo. Poslední video s tebou, kámo, fakt. Kámo, to fakt jako nejde, to fakt jako nezvládám. To ještě je! Mám, on je retardovaný, on jak... Tak to je paráda. Přestaň střílet chvilku do píči. Neboj se. Ne, on je jenom pacient, vole. Kámo, ty jsi blbej jak tady, kámo. Kámo, to nejde. Ty ve co to se zadebila tady padalo. Pacient mi píchl gumu. Kámo, jsi se domluvit, že já pojedu prostě první, aby... To je fakt panda pacientů tady. Hej, kámo, ty si nezahraješ šitku, kámo, fakt, neser, kámo, fakt. Jo, to je prdel, vole. Aha, takže vy můžete a já ne, co to je, ale my nic neděláme, my tady jedeme fair play, teď. Kámo, ale to předtím, bavím se o tom předtím. Počkej. Když jsme potom vystřelili mušketou. No, ale tak to už je to poslední, to už je byla jen hřebíček do rakve. Do tvý rakve, vole, ale. Kámo, to ohořili auto, tady mě sere, ty pičo. Dvě ohořili. Co je za debila? Co je to za debila? Do píče, já jsem kokot. Já jsem taky debil, kvůli tobě! Já jsem ještě větší, ty pičo. Proč mi vystupuješ zase, kámo? Vždycky vybourá se a hned musí vystoupit, vole. Hned nadržej na vystoupení. Protože mačkáš F-ko, vole. Nemačkám. Kauzí pacient! Nemusíme jednosměrně. Ne, uhni, paciente. Kámo, tady zase nějaký vrak. Proč tady 400 vraků ohořelej? Jsou tady dva. Ty vole, uhni, Botmane, kámo! Už se mohl být pryč, vole! Fak, to je výborný. Nedrž se toho prdele! Čebůr! Už se stopí, skurde, fakt. Jednou. Dvakrát. Tamhle odsuď. Je tamhle, aha. Třikrát. Jump! Pozor. Tam se skáče. A viděl spadnul, vole? Aha, nevím kam skáču, jdu tam. Ne, že bych třeba spadnul z posledního. Fakt? Jo, měl jsem správně. Pozor, au! Pohodě. Já to riskuju, mám hlavu, já to vidím. Okay. Počkej, rozjíždím se. Ava, vole, pičo. Ne! Botmane! Ty jsi to posral. Ty jsi neudělal. No, jakoby, ale... Ty pičo! Ty jsi se mnou tady, nebo? Čau. Hej, wej. Hele, bílá záře. Pomoz mi! Víte, jak je nejdál, jako, to tady je hardy píčus. Střel toho někdo. Ne, kámo. Ty teď zrovna. Kámo, on nemůže prostě počkat. To píče! Hej, kámo, teď? Jak kdyby tady někdo čekal, chápeš? Otmene! Tebe jsem zájemně rozkří kripl, tak ticho. Kámo, tak, vole! Já mám checkpoint! Pojď, píči, když vidíš, že jsem tady, ne? Ten vrak mě tady sere, ať zmizí. Tak ho dej do píči. Už je v píči. Oči, já se omlouvám, ale prostě mé kulišácké, já to jako prostě... Já fast, jo, tak ty na mě potřebuješ mojí pomoc. Počkej. Kámo, vidíš, že co mám? A já jsem za jinéhl. Wow! Ne. To dělat nebudeš teďka. Ty jsi kámo. Kámo, počkej, ještě až potkám v reálu, ty vole. Když se stane situace, že třeba někdy pojedu s Morim k tobě a budem v tom bytě, tak ti doma
Tak ty už se pojedeš. Tak ho rozsekám ten byt na hovna. Slyšel jsem, že máš nový byt, ty vole, jo? Slyšel jsem to. To je co tady neviditelný auto, kámo? Prostě mi tady nebylo neviditel. Kámo! Sorry. Ty vole! Odvez jsem ten drakáč odsud do píč někdo. Zpátky, vole, prostě. Já už jsem, že se jdete. Se tam zjevil. Už mi je to jedno. Co se děje tady? Jste přežili ani mě. Mám dělat tady. No, nezi nadál, vole. Tuj. Yes, let's go. Víďo, nezi dál. Nezím. Já to slyším, vole. Já si schválně stoupnu na kraj ještě. Sam dělá, kurva, to tam bude, já jsem editor, to bude tam vědět, my kurva, to nevíme. Kurva, my jsme teprve při 18. checkpointu. Ano, vole, to právě proto to řešíme. Dobrý, tak čau. Vypadá, že to bude na dva party, tady to video nakonec. Jo, na dva party to bude. To mělo být na půl hoďky, ale nakonec to je tady tři čtvrtě hodiny, už dojedem. Hej, já to seru, já si udělat řízek asi. Mám to. Tak, kluci, vole. Vaťo. Nebuď čuvák, ani neříkej. Kámo, Vítku, ty jsi taková svině. Kámo, tak ty jsi je chtěl, vole, zrušit, tak to ne, že jo? Já jsem kámoš teďka. Vole, žádný jakový. Nebuď čuvák. Hej, já nevím, bez prdele. Bez prdele, já nevím, kde je další checkpoint. A kde seš, ty vole, Vítku? Koukni na mě. Nahoře. Prdeli. Nahoře. Ty do prdele. Pozor, Fasťo. Já fakt nevím, kde je další checkpoint. Doďo, pojď, ale jo, to stíháme, držme to video. Kotníky v piči, prši. Nechci jezdit už ani. Nechci. Hop. Už jsem přijel, vole, do hajzlu. Dobrý, ty vole, chlapi, pome, ty vole, jo, pome. Musím se vrátit, nebo? Už to není vtipný, kámo, se zabít, už musíme spolupracovat. Kam je odsuď? Musíš trefit tu silnici, ty pičo. Kámo, to je ono je široká docela. Trefit, já jsem mu teda střílíš? To je Mori. Jo, Mario! A kámo, ty jsi pacient, fakt, on mi píchl kolo! Jsi pacient! Co to? To nemáš nevolorajdovat tohle. Já nevím, co mám dělat! Přestaň! Kámo, to nevědu teďka, já normálně ti ten byt rozsekám. Já ti ten... Ty jo, já tě nemůžu šikanovat, to je krása. Jdu si udělat řízek. Nebude. A pak Mori zjistí adresu a jedem. Já vím, kde bydlí, vole! No, tak dobrý. Ale toho bytu, vedle. Já tam vypálím všechny paneláky, mě to jedno. Nevím, kde bydlí, on tam je takovým zaš... To je jedno, kde bydlí, bude tam hořet všechno. Já kámo fakt nevím, kam skončit, vole. Já tady na vás počkám. Tak na řízek. Prostě máme jít jako na tady ten pen a jako... Já nevím, ale který. Dobře, já jdu prostě tady ten. Jsem měl předtím, to jsem nedoskočil třeba. Já jdu zatím zavolat mámě. Ahoj, mami. Ty fakt voláš? Čau, co? No. Ne, povídej, já mám čas. To je čurák. No, dneska, v kolik? No, ve dvě. Mori, je to ten předposlední zleva. Předposlední zleva, jo? No, jakoby ten Lička, jo. Nejdaleko od tebe. No, já jsem to pochopil. Žlutej. To ti asi moc nepomohlo, ale... Nech toho! Tak volá s maminkou. No, kdyby věděla, koho stvořila. To jo, ty vole. Počkej, až potkáme paní Venclovou, Vítkovou, vole. To no, chci. Oh. Nepřeletím, ne? O, dáme. On teď checkpoint, ale. Já jsem to taky jako zvlád, tak jako že... Bum prásk, no. Jump. Pojď ale pojď, jo, fakt zdržuješ. Nemůžu. Kámo, jedu ty kolečka, že jo? Furt. Mě ten pacient vystřelil. Tak bohužel, chlapi, jdu na řízek. Ne, pojď, ale to zvládneš, kámo, fakt. Kámo, mě to nebaví. Hej, fakt zvládneš. Čuvák. Dobrý pánové, tak další pacient. No my už jsme tady. My už jsme u tebe. No výborně. Ale pojď, jaká mě furt na kolečkách, vole. Ježíš. Mori, že ti tak kriplkářu, ty to tady, kam tady? Ježíš. Tam dolů musíš. Jakože tam je taková díra. Lepší video. Kopečku. Ne, nejhorší, protože už tam musíš skočit dolů. Ty si připrav video, vole, jsem vosíčkař. Měl jsem dvě nohy. Já no tam a musíš trefit tu šipku. Kam, aha. Jakou šipku, co kluci? Šipku z boku musíš jet z boku a tam jdeš po straně a musíš tam prostě trefit. Jo, prostě udělat tamto, s tam letím. Jaký tamto, s tam letím? Kam to si nepochopil? Ale určitě nedělej tohleto, no. Jo.
Jasný, jasný kluci, dík za radu, hej, moc. Zebra. Musím prostě nahoru, ne, se dostat. No tamhle tam. Kamo, dím to, jebej mi to! To bude ještě pekostroj. Urvá jsem to poslal. Pekostroj je tohle, co se mi děje, bohužel jakoby. Dobrý, já vím kudy. Dobrý. Vystoupil! Mám checkpoint a pičo, vole, nevím, pusu já párek. Věš. Moje bože. No prdele! Moribundus už tam. Já už jsem tady, vole, čekám na vás, chlapi. No, ale vole, s tím raketometem v ruce. Urvá jsem kokot. Nech to, fakt. Hej, bez! Tak zmrde! Pošli mi adresu! Faster! Airstrike, sorry. Za 5 minut Teska! Ne, to ne, ty vole. No to jo. Hanzo, airstrike na mrtvá. Já se můžu respawnout, Vítku. Ježiš. Počkej, až mám hlad, můžem už to ukončit. Kamo, tak já nevím, proč to hrajem tak dlouho kvůli tobě. Nech toho! Jakým boostem mám jet? Předposledním. Předposledním, no. To je nefér, vole. Mušketu, Fasťo. Kurva, jak tam... Ohňostroj! Jebe! Au! Drefil, vole! Tady ty přehap... Kam věc ty vzducholodí do píči? Co? Jaký? Tady, vole, jak je nějaká vzducholodí. Nedostřelí se, blbče. Máš je tam vedle kopečku dolů. Jo, už padám dolů. Haha, mám to! ty to nedojedeš, ty vrtko! Ty to nedojedeš! Kde? Vítku! Chceš, Vítku, se stopit? Na straně, že jsi nezavil. Já! Kurva. Vítku, už se mi vypila kamera, tak půl hodiny zpátky, protože tyhle to byly, ty vole. Já už jsem tady úplně, já to sundávám triko. Nechte mi to, nejme hodinko, to je moje hodinko. Pěkně. Hej, ten GTA Moto byl ten nejhorší nápad, který jsi životě měl. Ale já nevím, proč jsme ho tam dali, já jsem říkal, nedávejme ho tam, vole. Ty jsi ho tam chtěl. Trošku, no, já. Ale nevěděl jsem se znovu. Kurva, tady je ty vole, tady ty píčoviny. Jo prdele! To jsi zmizel? Se nespavnul. Jsem prostě viděl, jak partikly od kužele. Jsi prostě zmizel. Oj! Nej, mě necháš, do píči. Nech toho. Vaďo? Nech mě. Já už jsem zastavil. Nebyl, já už jsem zastavil, já jsem to viděl, říkám, dobrý. Počkej, jsi to cítil. Jsi to? Ne. Já už tady jenom mají všichni chlapi, tyhle, to je ale jako, co tady nestalo už hodně dlouho. Jo. No super, já jsem tady bugnul auto. Ty to nemůžu rychle, jo? Kamo! Moc ne, no. Co? Ty vole, já už to nevládám, tady tu mapu. Já už to nevládzem. Co, ale mrdám to! Vyšilej furt! Pojď to už to dojet, kucí, už to máme 2 hodiny. Ty jsi fakt nemocnej. Nevím, Fasto, nebo, jedu, nebo za chvilku budeš brečet, Fasťo. Za chvilku budeš brečet, Fasťo. Budu, výborný, tam není checkpoint. A teď on je tady nahoře, ale. No ale my tam ještě jsme ani nedojeli. A ty tam Botman byl? Nebyl jsem tam. Tak jsi to projel, mě to vzal ten checkpoint hned. Neprojel, jsem spadl, protože jsi mi píchl kolo. A jo. Co je to? Mám to. Jsi taky pacient, mám tě piči. Kámo, ty jsi taky koko vymrhej. Panda pacientu, fakt. Mušketa. Lorde Arrow. Proč to zpíte, že dělám tak těžký, vole? Nic, jedu. Jdeme k tej půl. Jedem, kámo. Dáme mu jedné kopíčusovi. Kurva! Hoši, tady mě. Jo. Tady ta mapa fakt měla být fakt na chvilku, pánové. Jako fakt na chvilku. No teď, psali tam, no, psali, když tato nebude stačit, tak dáme ještě jednu. Vzali tam jo, tyhle 16 minut. Ale to tady není checkpoint. Oni lidi budou rádi za dlouhý video. Jo, to jo, to jsou načený úplně. Jo, piči, vole. Já to můžu vysrat tady. Píčo, já to jebu. Píčo, já to jebu, jdem fajtit. Tady bych to kamu nenahrával. Píčo, já to jebu. Jo, to kdyby to nenahrával, tak já fakt přijedu. Já chtít cvaknu dole v kuchyni. Jakože byl tady, vole. Kobacha, bo to mi má doma mačetu. Ne katanu. Mačetu, katanu. To je výborný. Katanu, tak sorry. A zlatý deagle, vole. Kudy mám je? A dělali jsme vánoční speciál a já nevím proč, a bude si prostě přijet dolů, kámo. A já nevím, on tady zdí, vole. Je to takový vánoční. Byla vánoční, vole, řežba. Já nevím, na co to jako nejde, já nevím, to tady prostě, já jsem se tady koukal, kámo, co to má, vole. Ani to na nic nepoužil, víš, jako čekal jsem, jako, že třeba jako řízne nebo něco takovýho, ale ne, on si to prostě jenom tak vzal. Já jsem jsem chtěl to ty jabka rozsekat, víš, ale pak se nám to vysralo. Jo, takhle, jo, aha. To by neprošlo.
Hlavně. To by prošlo, ale vole to, nedělalo se to už. To by neprošlo na YouTube. Prošlo. Ne, ne. Prošlo. Hej, nemluv na mě do píči. Tak spadnu. Mori! To bylo dobrý jak kokot, ale to musím uznat. Ne, nebylo. Tebe se pustil kdo jako? Já co mám dělat? Dobře, jak chceš? Jak chceš? Jak chceš? Mě už to uprdela, už to úplně je to tady. Já dělej budu zabíjet dokola. Já se ani nehnu. Co se tam dělá, vole, cheating, vole. Já budu takovej sráč, že se ani nehnu. Teďka budeme oba sráčové a můžeme vlastně tady, vole, to, troubit. Ale co tam dělám, je, víš co, vás dělal, my to jdem dojet. Já už potřebuju to. Nestřílej. Co děláš? Bim bom bing chilling. Pindit honíka. Hore. No tak dobře, tak. Super. Kužel pojebanej. Jarda kužel! Nestřílej pacienta, jo? Tak já nestřílim, vole, tak... To je napravím, ty mě, víš? No ale tak jestli vystřílíš ty, tak mě zažiješ, vole, středověk. Jestli spadnu, tak vystřílim. Posraný Jaroušek kuželník. To prd... No jak jsem mohl spadnout ty žlutý brance třikrát? Nevím. Je to jednoduchý. Auch. Ne, prosím. Už prosím. Dost této mapy! Jsme jediný youtuber, že natáčí takhle dlouho jedno video, do prdele! A normální youtuber už by měl 3 hotový! No to já vím, vole, tak co mám tady dělat? 60 minut, pánové, jsme tady hodinu. Bouchal by měl celou večera. Co by měl, ty vole. Chlapi, vole. Já to... PAU! Dobrý. Lid. Už budeš točit jenom cukým, vole, jsem myslel Vítku, jako. Jo, to je poslední. Jenom tempem, jo. Ty píču, vole. Tak, dobrý. Dobrý, ale jak to asi skočit? Rovně. Za nosem, krásně za nosem, musíš jet za nosem, aby si donesl. No to jsem vymyslel, který píču, jako ty kužely tady s těma. Tam ježiš, jdeš jenom rovně, vole, ty blbče. Jaroušek kužel. Jak jako, že jedeš rovně, musíš kličkovat mezi tím, píčus. Vlastně tě v klid, boťo, jo, hele, zase, jakoby... Pocaď. Pocaď, ano. Pocaď, vole. Hej, hoši. Pocaď. Já jsem asi v životě točil jak dlouho video, vole, fakt. Vole, co to je, vole, tady v kouli, vole, koule. Dobře. Hoši, můžu dát alty? Klid, buď v klidu. Já potřebuji na oběd. Nepotřebuješ. Hele, chlapi. Co, hele, podívejte, co mám. Ty mě to mrzí, ale já ho třeba... Moucha! Kamu, jakoby, já mám taky, jakoby hlad. Pojď mi to půjčit to auto, rychle. Kde? Dole. Kde dole? Trosečník, tady. Neschodně, opatrně, vole. Vystup. Pič. Děláš! Pacient, fakt. Nedíme, to je po druhý, jo? Proč tady prostě odstavený auto u těch chudělek? Když tam položím. Jestli tam nepoložíš, tak fakt zažiješ Mordor. Dík. Učím to, pamět to, to, najist to. A nezabíjí, Fakt nezabíjí. Jo, chceš taky ty půjčit auto? Ne. Te? No ono je lítací, kámo. To je lítací, to potřebuješ. Čau. Já se nespohnul, teď to zabije boťu, ne? Co? Dobrý, ty vole. Jak se to zapíjí? Ne! Vidíš, já ti půjdu, pojď, já ti to dám, kámo, já ti to dám, pojď, kde se spomneš. Ne. Počkej, Vidíš, zůstaň tam. Zůstaň tam. Já ho nemám lítací. A jen padací? Vidíš, stůj, prosím. X-ko letíš, jo, X-ko letíš. Pojď na sedy. Že mi to ale fakt nefunguje. To nefunguje takhle, tam to nefunguje. Dobrý, už. Když se respawnu, tak to, tak když to nevezme to auto. Proč to nevzalo? Není zač, že jsi vám pomohl, vole. Hej, ty blecho. Půjdi teď. Nahoru. Ty pičo! Či bude kněba jako kot. Kámo, tak jenom bych si chtěl říct, že tady miniatura bude, kámo, vypadat tak, vole, že tady bude určitě, ty vole, že se mlátíme, vole. Cíplej pes tam bude. Mám to za sebou, vole! To je to utrpení s váma. No já viděl natáčet naposled, jenom jsem chtěl říct. Pojď, jedem do finiše. Kámo, vidět to minul. Ty držko. Kde je, vole, tady já? Ve finiši, dochází ti čas, ale jo? Pohodě. 25 sekund. Dobrý tuning. Viděl, respawni se rychlej, to bude rychlejší. To bude, já to zvládnu. No nedojde. On to nedojede. Čo to nedojede? Já si, že to dojedu. Ty jsi matlák, to jsem neviděl. On to fakt nedojede. Já si, že to dojedu.
Já si to dojedu! Já si to dojedu! Matlák, fakt. Kámo, ty tady jsi hodinu! Hodinu a 6 minut! Já jsem fakt nedojel, ty vole! A jsi zadělal sebe, ty vole! Jsou ty tvoje kurzy, co si kupuješ? Lord Heroes Konoplat. Dámy a pánové, děkuji mnohokrát, že pokud se slídíte to videjko, nevím, to bude na dva party nebo na jeden velký, vole, celovečerák. Mějte se krásně, dole po popisku máte merch, budu se ho pořívat, tam samozřejmě taky hackery, který máte na Levnošupu, takže objednávejte a mějte se krásně. Čau. Čau.